Zdar lidi, já vás vítám na další videa. Já se omlouvám za to, že jsem dlouho nenatočil video, a co neměl čas. Dneska vám teda natočím video, jak jsem slíbil, opening tady toho boxu. Takže snad tam bude něco dobrýho. To je to 79 gemů, je to hrozně drahý, takže jdeme na to. Tak jo, prosím, ať tam něco je. To není nic. 8. Má tam být? Jo, to jde. Nemá tam být 10? Prosím, tam svítí. Svítí tam 2. Svítí tam 2. A je to skin? Ne, tu? Koalanita. Tak jo, tady máme k ní takový pin. Dobře, tady toho jsme dostali. Tak jo, tohle bude pro dnešek vše. A čau.